den, dámy a pánové. Zdraví vás Alex a Fares ze Sales Hero. Jsme první český sales podcast. Každý týden s vámi, my i naši hosté, sdílíme obchodní zkušenosti, rady a typy, které můžete hned aplikovat do praxe. Náš dnešní host je Petra Jelinková, CEO společnosti Rentalit, která firmám a živostníkům poskytuje nejmodernější kancelářskou techniku, jako počítače, mobilní telefony a monitory na operativní leasing. Ahoj Peťo. Ahoj. Jak se máš? Dobře se mám. Jsem a, moc ráda, že jsem tady. Díky, že jsi přišla. Bohužel dneska a Alex nemohl přijít, protože je nemocný, takže budeme jenom ve dvou. Ale to zvládneme a určitě našim posluchačům dodáme něco hezkého, nějaké hezké informace. A Petě, aby abychom začali mluvit o rentalitu. Respektive, jak se zrodila tady ta myšlenka rentalit? Tak, jak se zrodila? Vlastně to bylo docela jednoduchý, protože já jsem v té době nastupovala do společnosti Creative Dog, což je startupový studio, který pomáhá velkým korporacím zakládat malé firmy. Většina korporací chápe, že inovace v jejich pojetí už jsou dost jako těžko zvládnutelným, takže se obracejí na společnosti typu Creative Doc, mm -hmm. který je zase naopak má jako velmi příznivý podmínky pro zakládání startupu. No a, a pakhle jednoho dne přišel e, náš vlastně pan jednatel, vlastně nešetřil, který zastupuje Gentle Leasingovou společnost do Creative Doku a říkal: "No, já bych potřeboval profinancovat zhruba 200 milionů. <laughs> tak mi s tím pomožte. <laughs> a to bylo zadání. Což je vlastně hrozně rostomilý, protože tohle je zhruba dva a půl roku zpátky nebo dva a tři čtvrtě roku zpátky a my jsme měli tuhle větu a teď tedy sedím a za tou větou je vlastně reálně, není tam ještě těch 200 milionů, ale, ale, myslím, že tam dojdeme. Je tady rentalit. Takže tohle bylo zadání. V Creative Doku já jsem nastupovala na pozici projektového manažera pro inovace a Jednoho dne tam přišla další kolegyně, jeden kolega. Sedli jsme si ke stolu a dostali jsme tohle zadání. No a začali jsme na tom pracovat. Mhm. Uh, začali jsme uh, testovat trh, začali jsme. Zkoumat možnosti. Samozřejmě není to tak, že by nás v tom úplně nešetřil nechal. Ona určitě nás trochu navedl. Říkal, že v tuhle chvíli mezi finančníma produktama, samozřejmě zadání bylo ještě finanční produkt, ale mezi finančníma produktama to vypadá velmi jako optimisticky s operativním leasingem. Mm -hmm. A že by se rád vyhnul autům. To myslím, že bylo taky zcela zřejmé. No a tak se začalo zkoumat, jak by šla propojit nějaká modernější forma operativního leasingu, jak ji nabídnout lidem, co na ten operativní leasing nabízet. Vlastně v té první fázi, který se říká proposition design, kdy se ten produkt teprve jako formuje tak jsme prošli jako všema možnýma fázema a myslím si, že tam byla i myšlenka na operativní leasing pronajímat hodinky, drahý luxusní kabelky, mm -hmm. byla tam varianta i obrazy do kanceláří, jo. Všechno tohle jako prošlo nějakým takovým krátkým testingem, žádný nápad nebyl špatný, žádný nebyl, nebyl dobrý, prostě jsme to nechali jenom plynout. Až se z toho vykrystalizovali de facto... Dva až tři streamy, tři směry, kterými jsme si mohli vydat. Jeden z nich bylo profinancovávat online, vytvořit si e-shop, tom e-shopu nabídnout lidem hodně služeb, který si budou moc různě vybírat, přidávat, velmi obdobně, jako je to s autama. Nicméně, to mnohem víc přenést do toho jako e-commerce světa, mm -hmm. aby se uživatelé k tomu dostali s nás. No a druhá. Myšlenka hlavní byla vytvořit de facto platební bránu, to znamená vytvořit produkt, za kterým my budeme jenom jako finanční instituce a když jdete na mol nebo kamkoliv jinam, tak když jdete platit, tak byste si jako formu placení vybral, že to chcete na operativní leasing. No a tyhle ty dvě propozice my jsme nabídli právě Vlastovi Nešetřelovi, aby si vybral, kterým směrem se vydat a on zvolil tu první tím, že by rád viděli, jak lidi budou reagovat na, na škálovatelnost toho produktu, na nějaký balíčkování, že bychom měli jako základní operák a, a rozšířený, uh, že by v tom byla systémová podpora, nebyla by tam. A uh, když si tohle vybral, tak nastala velmi zásadní fáze, a to je fáze testování toho produktu, života, schopnosti a ta je velmi intenzivní. Během čtyř týdnů my jsme de facto ten produkt vytvořili na oko a začali jsme ho reálně prodávat. A to byla dost klíčová chvíle, která nám pomohla nasměrovat se a vytvořit ten produkt tak, jak si ho ty potenciální zákazníci v tu chvíli přáli. No a tak to byl začátek. Tak to je skvělý. A zajímalo by mě jako pro tebe osobně. Pracovala jsi pro Creative Dog. A proč jsi naskočila naplno, když to takhle řeknu, do rentality? Já jsem předtím nepracovala pro Creative Doc, Já jsem v tu chvíli se domluvala s tím, že bych pro ně mohla pracovat. Jo, mohla pracovat tak, a byly jo. tam, myslím, dva projekty na výběr, a bylo to úplně jiný než to, co jsem dělala do té doby. A přitom mm. to bylo spojené s IT, ke kterému mám blízko. Takže asi to byla taková kombinace těchto dvou věcí. proto jsem se rozhodla pro tenhle projekt. Mm. A vzpomeň si, jaký byly tady ty největší výzvy pro tebe na začátku? Určitě ta dynamika, ta rychlost toho vytváření. Přece jenom předtím jsem pracovala v už zavedených společnostech, potom chvilku v korporaci, pak jsem chvilku byla na volné noze, ale tady to opravdu byl, až bych řekla, fičák. Bylo to hrozně rychlý, dynamický, všechny ty na ničem se moc nečekalo. Spíš se to rychle udělalo, aby člověk rychle se mohl zase o ten krok vrátit zpátky. No a potom můj osobní největší problém, s kterým jsem se potýkala, nebo výzva, tak to je udělat chybu. Protože tady nešlo neudělat chybu. De facto je to cesta chyb, z kterých se člověk pořád vrací a ty chyby ho. Do toho, co je správně. A to je vlastně proti úplně logice celé mý výchovy, mýho mládí, českého školství, kde za chybu se trestá, tak tady je vítaná. A to teda ano. považuji za největší výzvu. To je skvělý, protože zmíňovala se teď, že jsi předtím pracovala i v korporátech a tak. Když jako si to porovnáš, vrátila bys se do, do korporátu? Ne, <laughs> nevrátila. Ale já už jsem, když jsem odcházela z korporace, tak jsem věděla, že tam nemůžu být. Já jsem vlastně hodně dynamický člověk, hodně rychlej a mám ráda možnost se samostatně rozhodovat. A v korporacích tohle úplně nejsou vítaný kvality. Chápu. A v tom startupu, co je pro tebe tak jako, kromě tady ta dynamika, je ještě něco, co by si vytvořil jako že, že to naplňuje, Určitě ta kreativita, ta možnost toho vytvářet. Protože jsem si vždycky kreativitu představovala jako jako umění. Někdo namaluje obraz, vytvoří prostě krásný umělecký dílo. Ale v podstatě tohle je druhá forma kreativity, kde je možnost vlastně vytvořit něco plně na zelený louce. Mm -hmm. A to je neuvěřitelně naplňující, protože v tom každodenním životě to není vidět, ale když se potom člověk třeba vždycky po třech měsících, po šesti měsících, po roce zastaví a ohlídne se zpátky, tak vidí, že za ním jako něco zůstalo, něco, co už tady pravděpodobně nějakou dobu ještě bude a co je hodnotný a mm -hmm. v čem nechal ku sebe. <laughs> když zůstaneme teď tady u toho začátku rentality a i ty, když jsi tam jako začala pracovat, kolik lidí ty pomáhali na začátku? My jsme byli malý tým, byli jsme tři. Uh -huh. Nicméně Creative Dog má um, nastavený fungování tak, že kromě těchto těch projektových týmů, který pracují už na konkrétním uh, zadání, tak má pomocné týmy jako velký marketing, velký IT, velký právní oddělení, relativně velký. A my jsme si mohli vlastně vždycky z každého toho jakoby, týmu pomocného vždycky přizvat odborníka na danou oblast. Mm -hmm. To znamená, že my když jsme potřebovali vytvořit třeba brand nebo pomoct tím, tak jsme věděli, kam se obrátit. a Mohli jsme je oslovit, de facto si je interně najmout, mm -hmm. ale vzhledem k tomu, že oni už prošli hodně projektama podobného typu, tak věděli, jak na to jít a hodně nám v tom pomohli. Jo a pak potom ještě furt pracujete s Creative do, do, nebo... Teď už ne, to byla fáze dvě. Fáze jedna je taková, že investor přijde, v našem případě GNT leasingová společnost a zadá ten svůj záměr Creative Doku. Ale v tu chvíli on z toho jako de facto odstoupí a není vidět. Mm. A všechno se děje v Creative doku. Ale smluvně je uh, zajištěný, že po určitý době se investor rozhodne, jestli si ten uh, projekt k sobě převezme a přizná se k němu, anebo jestli ho teda nechá být a Creative Doc si s ním potom může naložit vlastně dle libosti. Ale u nás se ukázalo, že ten projekt je hodně životaschopný, že je, uh, je silný a bylo to velmi rychlé. Řekla bych, že asi za 12 měsíců od to je První věty, <laughs> tak jsme zahájili fázi vlastně tý, toho přesunu do leasingovky. Mm -hmm. A v tu chvíli Creative Dog jako ustupuje a jde do pozadí. Mm -hmm. no. I se tam mění vlastnická struktura, takže v tuhle chvíli už s nimi nespolupracujeme. Myslím si, že GNT Banka má s nimi rozpracované nějaký další projekty, ale v těch já teďka nejsem. Takže začínali jste jako ve tři, byli jste tam tři, a teď kolik je vás? Teďka je nás deset stálých zaměstnanců mm -hmm. a plus máme čtyři externisty. Takže mm -hmm. už, jsme, jsme <laughs> už jsme docela <laughs> velký. Jsme docela velký. <laughs> a jaký pozice zastávají ty? Tak my už teďka obsazujeme nebo máme obsazený de facto provozní pozice. Mm -hmm. Na začátku v Creative doku, tak to byly kreativní tvůrčí pozice, které tu firmu založili, vytvořili, posunuli. Ale my už teďka máme klasický zaměstnance, jako je zákaznický e, centrum, máme oddělení vymáhání, máme oddělení e, risku, máme oddělení logistiky a skladu, protože <laughs> říkám tomu oddělení většinou to má dva lidi, ale mm -hmm. bude se rozrůstat. <laughs> a pak máme samozřejmě obchod. Ano. A jak získáváte klienty? Jaká je ta cesta Tady jsme se taky museli naučit a naučili jsme se to v průběhu vlastně celý doby a pořád se to učíme, protože ta první myšlenka byla, že budeme získávat online. Mm -hmm. Nicméně naše cílovka je B2B, ale ideálně malý SMIčka, advokátní kancelář, co má 10 lidí, autodílna, která potřebuje dva počítače, mm -hmm. ale jsou to většinou firmy do 10-20 zaměstnanců. A ty je online docela těžký oslovit takže se nám teďka osvědčil i přímý obchod, potom se nám osvědčují samozřejmě nějaký networkingové akce a určitě se nám osvědčuje spolupráce s partnerama. To znamená, že vlastně partneři nabízí naši službu, ty, kteří zároveň s tou naší cílovkou spolupracují, tak k tomu můžou nabídnout i naši službu. Mm -hmm. A ty jako CEO, jaké byly podmínky, když řeknu, jako já jsem chtěl jako nastoupit k vám, jaké by měl podmínky splňovat? <laughs> Pokud by si u nás chtěl pracovat jako obchodník, <laughs> tak asi by to byla určitě obchodnický nadání, žádná, ale přemýšlím, co by bylo jako to navíc. Um, pořád se snažím a doufám, že to pořád kolegové všichni mají, tak je to nějaký přesah do celé firmy, to znamená zájem o tom, aby se rozvíjela celá firma. Určitě uh, bychom ti nenabídli teplý korporátní místo. Je to místo, kde by si možná dělal některé věci, které nespadají do klasické obchodnické profese, na druhou stranu by si měl šanci ovlivnit vůbec celý produkt, ovlivnit to, kam půjdeš, měl bys velkou volnost mm -hmm. a měl by si určitě velký potenciál to posouvat dál a dál. Vili, <laughs> popřemýšlím o tom. <laughs> Teď nevím, to není mimo záznam, obávám se, že bychom tě stále nezaplatili. <laughs> <laughs> ne. Uh, ne, protože uh, mě se líbí, protože takhle, za rentalitem stojí velký korporát, když to takhle vezmu, to je ale zároveň uh, to, co nabízíte, je to takový uh, krásný startupové prostředí, kde nejen tady ty hard skills by si měl mít, ale zároveň jako i jiné dovednosti a i přesah jako do ostatní věci, takže tady tu svobodu. Jo, a to se mi právě jako i líbí, jak uh, přemýšlíte. Nicméně, jak dlouho jsi teď uh, v rentalitu? No teď už budu, když počítám úplně od prvního začátku, tak už se blížím ke třem letům. <laughs> Tři roky tam. A takže ty jsi vzala jako od začátku takový miminko, vyrostlo teď a přišla jako čas na nějaká změna, je to tak? Je to tak, ptáš se dobře. <laughs> <laughs> a z jakého důvodu? Vlastně si to popsal úplně přesně. Já myslím, že to nebylo ani ani miminko, to, co jsme měli. My jsme vlastně neměli nic. Po tři čtvrtě roce se narodilo a myslím si, že jsme ho i s kolegami v Creative doku a potom já už sama jsme ho hodně piplali, hodně rozvíjeli, rozchodili jsme ho. Mhm. A teď uh, už cítím, že je na čase vlastně ho předat kousek dál. Mhm protože ten začátek vyžaduje určitou jako energii, vyžaduje určitý typ člověka, což je, já jim říkám rozjížděč, je to člověk, který má hodně síly v tom vymýšlet, posouvat, pořád zlepšovat. A já už jsem ucítila, že rentalit v tuhle chvíli by trošku potřeboval přestat se posouvat a nechat, nechat chviličku jenom růst, jak v číslech, tak, tak usadit dobře lidi. Takže jsem se rozhodla, že trošku ustoupím do pozadí, v hmm. rentalitu zůstanu a nechám si jenom tu rozvojovou část, která se týká nějaký user experience, týká se automatizace a rozvoje toho produktu jako takového. Nicméně na pozici CEO přivítám velmi ráda svoji nástupkyni, která teda začíná někdy v téhle době, hmm. v dubnu nebo v květnu. A jak byly kritéria? <laughs> <laughs> no, a, aby nebyla jako já, to bylo dost důležitý, protože já už jsem cítila, že ten tým začínám hodně moc hnát dopředu v době, kdy by bylo potřeba, aby trochu zpomalil a aby to byla osoba, která je spíš jako zastabilizuje, přestane chviličku všechno rozvíjet a zlepšovat mm -hmm. a která je tak jako, aby ten, chtěla bych, aby ten tým jako rozkvetl a aby rozkvetly i obchody, a cílem určitě jejím je, je se ještě víc ponořit do obchodu, protože byť se nám daří, tak samozřejmě ty cíle jsou ještě větší. Mm -hmm. Sedíme pořád vedle velké banky a tam si myslím, že jsou ty představy o několik nul ještě jako jinde. <laughs> <laughs> Čili ty na začátku jako říkáš, že je dobrý jako začínající firma, aby ten co-founder nebo CEO to táhnul do nějakého bodu a pak potom jako už po nějakým časem, aby se to trošku usadilo aby se vzal ten jiný milestone. Já si to takhle myslím. Nemůžu to samozřejmě všem doporučit. Mm -hmm. Nicméně, já jsem sama na sobě cítila, že mě začíná rentalit v něčem přerůstat, a že já potřebuju, nebo takhle, že spíš by si zasloužil, jako posunout se zase o kus dál. Mm -hmm. A není to pro mě vůbec jednoduchý. Ani to nebylo jednoduché sebekriticky si říct, že si myslím, že je čas využít cíly někoho jiného, jiného typu člověka. Ale myslím si, že to je pro firmu správný, hmm. ale samozřejmě to moje miminko, jako volí mě to. <laughs> Dívám se na to a, a jo, volí mě hodně u srdce, ale myslím si, že to je správný, je to jako s dětma, v jeden okamžik je musíte prostě předat dál a je to takhle správný. Tak chápu, jako klobouk dolů, protože je to, já si pamatuju, já když jsem jako třeba pracoval ve startupech, tak úplně od začátku, a když jsem viděl, jak to roste a já jsem rostl s tím, ale pak, potom přišla o doba, že se musíme jako rozloučit. Rozloučit z tohoto důvodu, že už jsem neměl jako co dávat dál. Tím pádem jako jsem musel to předat někomu jinému, který pak by jako posunul ten to miminko, respektive to dítětko už na jiný úrovni. Jaký je ten typ člověka, jako který jste ho najmuli? Je to zkušená žena, hmm. <laughs> Eva Hajková. Má za sebou zkušenosti s korporací, ale i z menších firem a většinou byla zodpovědná za nějaký větší, větší projekt. Teď myslím, že naposledy to byl Mastercard, kde vlastně stojí za, za jejich produktem Priceless Special. Mm -hmm. A já jsem vlastně hledala někoho, kdo bude klidnější síla, než jsem já, ale s velkou, jako s velkou odvahou, protože to není jednoduchý do toho přijít. A zároveň teda určitě jsme chtěli někoho, kdo je ještě více pro obchodní a kdo v tuhle chvíli vlastně nebude chtít vylepšovat pořád produkt ale hmm. zasoustředí se na to, abychom ten trh obsáhli ještě mnohem šíře. Jo, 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 jo. Jak probíhal ten hiring proces, jestli nám můžeš nastínit tady? Tohle nebylo úplně naštěstí komplikovaný. My hmm. jsme měli štěstí, že Eva se k nám dostala přes doporučení, několik, myslím, ze dvou stran, nezávislá na sobě, a proti jako ostatním kandidátům, k kterým jsme přišli z nějakého běžného hiringu, tak ona převyšovala už jenom tím, že měla obrovský zájem o ten produkt, přišla na všechny zkusky strašně dobře připravená a hrozně rychle navnímala to, co je potřeba. Mm -hmm. Takže tam myslím, že to byla trochu láska na první pohled. <laughs> jo, chápu. Tak to je skvělé. A jak vnímají jako v ostatní lidi? Protože ten tým, když je na začátku, takže ty si ji hajrovala, oni byli zvyklí na tebe. Jak reagovali tak? No, on samozřejmě to... na začátku, když se to dozvěděli, tak panovaly velké obavy. To nemůžu zastírat. Bylo to, cítila jsem jako velkou nervozitu v týmu, mm -hmm. kterou jsem se sice snažila rozbourávat, ale nebylo to jednoduchý. V okamžiku, kdy jsem jim Evu představila, to jsme udělali jako výrazně dřív, než nastoupila, protože věděli, že už v té době jako existuje, že už si vlastně nějaké informace přebírá, tak jsem cítila jako drobnou úlevu, protože už to byl konkrétní člověk s konkrétníma vizema, mm. eh, mohli s ním promluvit, potkat se i trochu neformálně, takže já si myslím, že eh, teďka to vnímají eh, spíš pozitivně. Doufám mm -hmm. v to, já za ně nemůžu mluvit. <laughs> ne, chápu. A dle týho názoru, jaká je ta klíčová vlastnost při komunikace takových událostí? No, je otázka, jestli jsme to udělali úplně celý správně. Já teda celoživotně jsem zastánce jako otevřenosti a transparentnosti. Takže já jsem jim vlastně říkala velmi otevřeně všechno, co se děje, aby měli informace. A rozhodně si myslím, že tam je důležitá nějaká kontinuita. Takže oni viděli, že se překrýváme, že spolu spolupracujeme, že ty informace mezi náma jako se předávají včas a dobře. A že vlastně já jim jako neuteču a nenechám je na pospas situaci, ale že tam zůstávám a že ten přechod vlastně je to taková spíš transformace než, než výměna mm -hmm, člověka mm -hmm. za člověka. Ale takhle to vidím já, určitě jsou na to knihy a poučky, jak by se to mělo udělat. <laughs> Skvělý, Pěťo. Co bys doporučila malým firmám? Protože už máš zkušenosti nějaký. Co by si mohla jako doporučit na ten začátek? Jako malým firmám, co začíná jako co začíná startupu? Jako startupu. Mm, aby to udělali, aby nečekali. Z jakého důvodu? <laughs> <laughs> no protože, protože mám pocit, že spousta i nápadů končí jenom u toho, že lidi moc přemýšlej nad tím, aby neudělali tu chybu a jestli to udějí správně, a jestli to má smysl, ale podle mě je potřeba, je to hrozný kliše, ale je to strašná pravda, je prostě potřeba to začít dělat. Protože stejně to neuděláte na začátek dobře. Stejně to bude špatně a budete to předělávat. Na druhou stranu už budete něco předělávat a bude za váma něco, něco jako matatelného. A druhá věc by byla teda, co nejdřív, co nejdřív vemte ten produkt na trh. Hned ho testujte, vůbec ho nemusíte mít hotový. I kdybyste měli o službě jenom leták a ta služba ještě neexistovala, tak začněte prodávat z toho letáku. Ale musíte vědět, že to lidi chtějí, protože... Jako programovat si něco do šuplíku dva roky a pak zjistit, že to je krok vedle. Bolí hodně. <laughs> Skvělé. Uh, Děkuji moc krát, Peťo, že jsi přišla na náš podcast. Bylo to krásné povídání. Všem posluchačům, kdybyste se chtěli spojit s Peťou, tak můžete najít na LinkedInu. Určitě. Děkuji všem za poslech a přeji vám hodně zdraví. Děkuji za pozvání.